Krásný den vám přeju, snad se máte krásně. Venku úplně není moc hezky, ale to nám vůbec nevadí, proto jsem si dneska tak nějak jako řekla, že budu uklízet, protože už máme podzim, takže si nějak tak všechno tady poklidím, něco vám tady z toho natočím, uvařím vám tady a možná vám sem hodím i recept a možná se to rozložím i na dva dny, protože teď dva dny má být docela ošklivý počasí a já zrovna teď v tuhle chvíli nic nemám, mám všechno hotový, takže bych vám tak nějak všechno natočila a asi tak nějak všechno, takže se asi pustíme do toho uklízení. Tak jak můžete vidět, tak čistím takový ty parapety tady a musím říct, že to strašně prokouklo. Tady vám ukážu schválně. Same. Jak můžete vidět, tak tady ta strana je vyčištěná, ale ještě tam je samozřejmě trošičku mokrý, takže to vypadá, kdyby to bylo flekatý, ale není. Každopádně koukejte na tady. Tady je špinavý, čistý. To je úplně boží, to úplně tak krásně prokouklo, takže jsem zvědavá, jak to pak prokoukne na celé terase. Same. Řekni, já mám nový obojek. Máš nový obojek, Same? Tak takhle už to vypadá čistý. Já jsem z toho úplně nadšená, protože je to úplně boží. Teď jdu jenom už na tady ty okraje a jdeme to polejt vodou, aby to tady bylo krásně čistý, ještě ty dlaždice. Tak už jsem terasu vytřela, tady ta strana už tak nějak uschla, tady ta ještě teda strana ne, ale každopádně potom už sem budu moct dávat nějaký podzimní věci, protože už to máme krásně uklizený a já jsem mega ráda, protože tady byly hrozný fleky, akorát tady to vůbec nejde vyčistit, protože je to pravděpodobně ještě od barvy, já jsem si to ani nevšimla vůbec. Každopádně teda tady to máme ještě vyčištěný, vypadá to teda pořád špinavě, ale bude to čistý krásně, jak můžete vidět. Oj. Už se těším. Uklizeno ještě nemáme, ale já jsem se rozhodla už udělat oběd, protože mám už velký hlad. A jelikož máme takovou tu podzimní náladu už, tak jsem si pro vás připravila recept na dýňovou polévku, takže vám to tady tak nějak všechno ukážu. Je to strašně moc jednoduchý, polévka je tak do 30 minut, takže snad vám bude chutnat a já už se na to těším, protože mám už hrozný hlad. Tak a na dýňovou polévku budete potřebovat samozřejmě dýni, já používám dýni Hokkaido, potom mrkev, dvě cibule, smetanu, vývar a olivový olej, sůl, pepř. To je všechno. Samozřejmě, co je úplně nejlepší, tak je to, že měla na ostřený nože a dýně vůbec nejde jakože nakrát, takže jdem na to.
mrkví jsem takhle nakrájela. Tu slupku jsem na tý dýň mohla nechat, protože na Hokkaido se může nechávat. Takže takhle na kostičky nakrájíte nebo na měsíčky. Poté vlastně trošku zaliju olivovým olejem a dám na 200 stupňů moc do trouby. A já nevím, tak 10 minutek to tam nechám. Uvidíme podle toho, jak to změkne. Cibuli jsem takhle dala do hrnce smažený na olivovém oleji a teď ji budu vařit než do sklovatí. A já jsem si uvědomila, že mám i kokosové mléko, takže místo smetany přidám do polévky kokosové mléko a bude polévka tak veganská, protože vývar mám zeleninový. Tak asi po 15 minutách jsem vyndala dýni. Dýně vypadá takhle a už je i měkká, ale já ji ještě vlastně úplně do změknutí udělám v hrnci. Momentálně jsem přidala kokosové mléko a teďkon, než to trošičku povařím, tam ještě přidám koření a máme hotovo. Přidám muškátový květ, chili. Tak a takhle už vypadá výsledek. Dala jsem nahoru ještě sezam a plus ještě na to dám chleba, který jsem opekla a jdeme jíst. Tak já jsem se akorát převlékla, protože jak jsem dělala dýňovou polévku, tak jsem se trošku umazala. Byla jsem všude žlutá. Každopádně jdu teďko na dokončit konečně byt. Musím tady všechno uklidit, je to takový podzemní velký úklid, takže tak a potom půjdeme ještě s Markem nakoupit. Tam koupím ještě pár doplňků, které vlastně mi chybí k dekoraci na stůl. Chtěla jsem ještě něco tady kolem a pak vám to samozřejmě ještě natočím. A ještě jsem vám chtěla říct něco, už vím, tady koukejte. Jsem vám ani neřekla, že mám takhle nový piercing do ucha a moc se mi líbí, byla jsem tam vlastně před pár dny a já jsem se hrozně vždycky bála, že to bude hrozně bolet a takhle. A jako musím říct, že mě to vůbec nebolelo, trošku to křuplo samozřejmě, ale to je úplně normální. Já jelikož měla i piercing v nose, tak jsem na to už zvykla. Ten jsem si nechala zarůst, ale pořád tam je tečka, což mě trošku štve, ale opravdu takhle, taky decentní, hezký. A často se mě taky ptáte, proč nenosím moc náušnice. Já jsem se teď dozvěděla, že mám alergii vlastně na bižutery, takže budu muset si koupit teď nějaký zlatý náušnice. Takže až si je koupím, tak samozřejmě budu zase nosit náušnice, protože já zlaté měla, ale ty jsou už pryč, protože vlastně před pár měsíci, to už je rok zpátky, ne-li víc, tak mě vlastně vykradli byt, takže mě tam ukradli úplně všechno zlato, takže teď si to postupně budu muset všechno nakoupit, takže proto nenosím náušnice a jdu uklízet. To na to. Jelikož máme samíka a pouští chlupy, tak jsem se rozhodla vyčistit sedačku, koberec, protože jak asi vidíte, tak tam jsou takový fleky, takže jsem to teďkon všechno udělala vanišem. Teď to 2 hodinky nechám působit a potom to ještě vlastně vysaju a mělo by to být potom vyčištění. Ono to má dát pryč vlastně chlupy a nějaké skvrny, ale tady ty podle mě ty větší skvrny, nevím, nechám se překvapit, jestli potom působením to tam třeba nebude, ale myslím si, že to
to tam bude. Každopádně budu muset vymyslet ještě nějaký jiný způsob. Paní v drogerce mi ještě doporučovala něco jiného na to, takže to zkusím, kdyby náhodou tohle nevyšlo. Povlékla jsem krásné povlečení podzimní. Jak můžete vidět, tak je oboustranný, takže se mi strašně moc líbí. A je z Primarku, kdyby náhodou se někdo ptal. Takže takhle vypadá naše postýlka. Tak teď jsem dala prát pračku, sušičku a mám toho docela ještě dost, protože jsme byli teď na chatě o víkendu, takže tu mám ještě jednu takhle várku a ještě to mám povlečení, takže mám ještě dvě poslední várky a máme to všechno hotovo takhle. Takže toto je můj outfit. Jdu akorát na poštu, protože gauč musí schnout 2 hodinky, takže půjdu na poštu, tam mám nějaký balíček a potom ještě mám něco v zásilkovně. Ani nevím, co to je za balíčky, ale myslím, že je to nějaký vzorek, možná mého merče, takže jsem zvědavá. Tak už mám teda balíčky, jeden je teda z mega knih a druhý balíček je teda merč. Takže já už se mega těším, až vám to ukážu, jestli to bude teda v pořádku. A já si myslím, že to bude v pořádku, protože už se to dělalo po druhý, takže doufám, že jo. Finální výsledek vypadá nějak takhle. Chtěla jsem to takový přírodní, já si myslím, že to vypadá hezky. Tak a jelikož nevím úplně, kde přesně mám svý ježičky, který jsem chtěla dát do tady toho dekoračního podnosu, který bych chtěla právě nechat tady takhle na stole, tak zítra budu muset jít ještě do krámu a koupit si tam právě ježky, protože já jsem tady takhle chtěla dát třeba 2 ježičky a bylo by to strašně moc hezký, takový podzimní a chtěla jsem takový přírodní. A myslím si, že je to přesně tak, jak jsem si přála, takže zítra tam ještě uvidíte ježičky, každopádně tady tím to teda nekončí a jdeme na další věci.